Vítejte u dalšího kraťoučkýho návodu, který řeší konkrétní problém v Path of Exile. Tentokrát se podíváme, jakým způsobem se dá rozdělovat currency rychle. Toto video je součástí playlistu krátkých návodů, na to se můžete podívat napravo nahoře. Toto video je určený hodně pro nováčky, ale je možný, že dokonce některý pokročilejší hráči tyhle ty věci neví. Takže jakým způsobem se dají rozdělovat currency, nebo obecně věci, co stackujou? Takhle se vezmeme třeba chaos. A když na ně jenom kliknu, tak prostě celý ten stack nosím. Jak to udělat, když ho chci rozdělit? Základní metoda pro rozdělování je, že zmáčknete shift, kliknete na to, objeví se vám takováhle tabulka, kde to můžete rozdělovat. Takže takhle si například můžete rozdělit na 5 a 5, potvrdíte, máte rozdělení na 5 a 5. To je jedna varianta, která trvá celkem dlouho, ale je to použitelný. Druhá varianta, já to vrátím zpátky, druhá varianta je, když zmáčknete shift, kliknete na to, tak teďko na numerický klávesnici můžete napsat číslo, na kolik to chcete rozdělit. Takže když to budu chtít rozdělit třeba na 3 a 7, tak tam můžu napsat buď trojku nebo sedmičku, třeba zmáčknu sedmičku a můžu zmáčknu enter a ono je to rozdělí na 3 a 7. A další varianta, která se hodí u nějakých věcí, co stackujou hodně, nebo to je vlastně doplnění tohohle z toho, že když zase zmáčknete shift a kliknete, tak dokonce můžete psát i dvojciferný hodnoty. Takže například, když budu chtít na 25, napíšu 25, enter, a je to. Musíte to napsat dost rychle, protože když zmáčknete jenom dvojku, potom čekáte a potom zmáčknete pětku, tak to rozdělíte nejdřív na 2, potom na 5. Zatímco když zmáčknete 25 rychle za sebou, tak se vám to skutečně rozdělí na 25. No a poslední možnost, jakým způsobem rozdělovat stacky, je zase spíš zase celkem nová, a to když čapnete předmět, máte ho na myši, zmáčknete shift a držíte shift, tak teď můžete klikat na jednotlivý políčka a ono se vám to po jednom rozděluje. A klidně můžete takhle po jednom přidávat. To je asi všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte nějaké další tipy pro nováčky, prosím napište do komentářů. A jinak pokud vy jste nováčci, tak jsem udělal celý playlist pro nováčky, který zahrnuje úplně všecko od nejzákladnějších věcí až po celkem pokročilejší věci na to video. Na ten celý playlist se můžete podívat napravo nahoře. Rozhodně to všem nováčkům doporučuji. Myslím si, že není na internetu lepší video i v angličtině, v jakýchkoliv jazycích. Myslím, že tohle jsou úplně nejkompletnější návody, co existují. Díky za pozornost a uvidíme se příště.